akcie energetické společnosti ČES v současné době se domnívám, že pomalu začínají být vhodné nákupu. Cena poklesla velmi výrazně, zhruba k ceně 450 korun a my v našich portfoliích začínáme pomalu tuhletu akcí akumulovat. Domníváme se, že většina negativních zpráv už je v podstatě zahrnuta v téhleté ceně. Je to jeden z nejlepších dividendových titulů při poklesu k ceně zhruba k těm 450 korunám a při připokládané dividendě okolo 40 korun. I v příštích letech se dá očekávat, že tuhletu úroveň ČES dodrží. Je tam krásný dividendový výnos zhruba okolo 8%. Taky lze předpokládat, že cena elektřiny dosahuje v tomhletom období svého dna a z dalšího pohledu je to naprosto transparentní společnost, kde se pro nejbližší rok až dva dá v celku přesně spočítat jejich výnosy, protože tak jak je politika ČEZu, většinu své produkce prodávají s předstihem.